Hola, já jsem Maták a dneska tu máme unboxing 2. Jo, 2, chápete to? Pokud neznáte, o co jde a proč to je vlastně 2 tenhle unboxing, je to proto, protože jsem už jeden díl natáčel. Koukněte se sem, klikněte na něho a asi se přesunete na něho, nevím jak to funguje, dám to do karet. Tak jo, a dneska jsem si objednal věc z nejmenovaného e-shopu s názvem Nešukuj svůj poslední tanec e-shopsupermarket.org. Ano, přesně, ten obchod se mnou sponzoruje, je to nejlepší e-shop na světě, hoši. Přijdu vám takové věci, co jste ještě neviděli, prostě, hoši. Co jste neviděli, to nikdo nemá. Chápeš to? Tak jo, jdeme na to. Dneska mi to přišlo v takovém úplně, ty krásu. Řeknu vám menší příběh. Koukal jsem se takhle jako do kuchyně a koukám na nože, jo. A ty nože nebyly prostě vůbec ostré. Chápete, prostě nože nejsou ostré. Tak jsem si na tohle vzal dneska nejostřejší věc, co jsem našel. A je to tady mrkev. Jo, mrkev. No, rozhodně je ostrější než nůž, takže v pohodě, jako si myslím, že jako to dáme prostě, hoši. Zase to je i zlepě. Já to prostě... Zatím to ještě není ono. O, já jsem silný, já jsem Rambo, hoši. Hej, dámy? Huh? Dobrý, ne? Napište do komentářů, moje číslo je Vili si prdel. Ne! Dvojte uzel! To prostě... Kolik tam bude těch sáčků, prosím vás? Ještě jsem zapomněl zmínit, že tento e-shop, z kterého jsem si to objednal, mi to přinesl za pouhých 9 let a 36 minut. Přesně tak, je to moc rychlý, guys. Je to jak bysmet, jak se říká. Jak se říká tam někde v pastvinách, jak bysmet. Ty krásný, hoši. Ty krásno. Hoši. Tak jo, a teď jdeme na poslední sáček tohoto unboxingu. Jo, přesně, unboxingu. Ano, ta, přesně tak. Guys. Je to tam! Tak čerstý, jenom 9 let starý. On je hnusnej.